Ahoj, vítám vás na svém kanále Czech in America. A vítám vás u prvního videa. První video bude takový cestovatelský s tím, že my vlastně v dubnu jsme narychlo naplánovali takový výlet do hor, do Rocky Mountain National Park, což je národní park skalistých hor. My bydlíme asi hoďku přímo od toho nějakého jako výjezdu, takže pro nás je to poměrně blízko. A měli jsme takovou tu roční kartičku, průkazku do národních parků, která nám právě v květnu měla vypršet, ale s tím, že my jsme v květnu, celý květen vlastně plánovali být v Čechách a celkově v Evropě, tak jsme se rozhodli narychlo, prostě asi týden předtím, že pojedeme do toho Rocky Mountain. Takže to bylo takový hodně neplánovaný, hodně jako, že jsme skoro nevěděli, kam pojedeme. S tím, že Matt tady dřív bydlel, do toho parku jezdil docela často dřív jako dítě a tak, takže si jako pamatoval některé ty cesty, nebo co chce jako vidět vyloženě, ale nakonec ani to jsme pořádně neviděli. Ale celkově jsme jako měli hodně štěstí na zvířátka, tím, že to byl duben, tak prostě všechno v rozpuku a zvířátka vylejzaly, takže jsme měli opravdu štěstí a dost jsme toho viděli. Takže já doufám, že vás to bude bavit, že se vám to bude líbit. Jak říkám, byl to hodně narychlý výlet, tím pádem ani té kamery moc nebylo, ale budu se z toho pokusit vymačkat maximum, abyste viděli aspoň část. Určitě budeme plánovat jezdit do národních parků víc tenhle rok, a budeme cestovat víc, takže těch cestovatelských videí bude hodně. Teďka vlastně ve čtvrtek, dneska je středa, jedeme do Breckenridge, což je právě úplně jako v horách a hrozně se těším, jedeme tam s Mattovýma rodičema, takže z toho bude skvělý další video, doufám. A užijte si tohle a tak. Tak a tady konečně už se blížíme, vyjíždíme do Estes Park, což je městečko v horách poblíž Rocky Mountains a takový hodně turistický, ale nejznámější asi s turistickou památkou, za kterou se tam jezdí, pokud už teda tam jdete z těchto důvodů, tak je Stanley Hotel, což za chvilku bude na videu, je to ta bílá budova. Stanley Hotel inspiroval Stephena Kinga k napsání Osvícení. Vlastně, kdo jste nečetl knížku, tak jste určitě ale viděli film Osvícení od Stanleyho Kubricka. My jsme se v tom hotelu stavovali v roce 2018, když jsem se tady byla podívat na dovolený v zimě o vánočních prázdninách, tak jsme tam šli do restaurace. No a tady nám Matt ukazuje, kam jako dítě jezdil s rodičema na chatu, když jezdili do této oblasti Rocky Mountains. Ahoj, doufám, že se máte krásně. My jsme dneska dorazili na výlet, je neděle. A my jsme se rozhodli jet na výlet do Rocky Mountains National Park, což je národní park Rocky Mountains, skalistých hor. Akorát jsme sem dojeli, cesta byla 2hodinová od nás, stávali jsme ráno v 5,
Vyjížděli jsme po 6. a bylo to teda masakr. No. Každopádně jsme dojeli, teďka jsme si rychle odskočili na food pauzu a musím říct teda, že ta budka, kterou vám teď ukážu, že ta záchodová budka brutálně smrdí. A takové, tohle vlastně, tam jsou 2 záchody a jak to vlastně tady funguje je tak, že vám to ještě takhle ukážu. To je jenom nějaký prostě malinký odpočívadlíčko. Ale jak to funguje v těch parcích, tady je většinou vždycky taková budka, která má prostě díry do země a oni pak jednou za čas přijedou vyčistit ten hajzlo a tak. No. Jenže vždycky, když jako jsem byla překvapená, když jsme někde takhle byli, tak ty budky krásně voněly, byly čistý a tahle teda to je Brutus. Tady stojím jako od toho 10 metrů a smrdí to takým tím špavkem tou močí. A vevnitř v tom záchodě to normálně smrdilo, jako když si barvíte vlasy tím odbarvovačem a až vás to jako štípe v tom nose, tak to bylo podobný, nechutný. No, abych nemluvila jenom o záchodech tady, tak tady je nějaká trasa nahoru za mnou, ale tady my teda nepůjdeme. My se dneska půjdeme podívat na Bear Lakes. Tam jsou pak nějaké 2 možnosti tras v okolí a možná ještě pak dáme jedno jezírko nějaký nebo tak. Tak a teď už opravdu jedeme do Bear Lake. Bear Lake je jezero medvědí skoro ve 3000 metrech nad mořem, protože jsme tam měli vlastně na konci dubna, tak bylo ještě poměrně dost zasněžený. A tady jdu od auta zpátky k Bear Lake, kde na mě čeká Matt. My, když jsme tam šli poprvé původně, tak tam uklízela zrovna paní rangerka a když nás viděla v teniskách, tak nám řekla, že si máme jít pro zimní boty, jestli máme, nebo po případě pro nesmeky, který jsem vám tady dala na obrázek, pokud někdo neví, co to je. Ať, že to tam jako klouže, že je to hodně sledovatělej sníh a tak. No a tady vlastně pak vidíte, že opravdu toho sněhu tam bylo hodně, to jezero bylo celý zamrzlý, my jsme tam, lidi i my jsme tam chodili tak do 1/3 po tom jezeře. Tady jsem vám natočila domeček na traku. To tady dělá spoustu lidí, že prostě si postaví jakýkoliv domeček na svém traku, nebo se to dá i koupit už udělaný a takhle s tím cestuju. Naprosto skvělý. Po cestě zpátky jsme narazili na Hollowell Park, což je trail nějaký v Rocky Mountains. Narazili jsme na něj úplně náhodou a jak později slyšíte, tak jsem mu úplně zkomolila název. Ale měli jsme štěstí tady na zvířátka, takže za to jsem ráda, že jsme tam šli. Tak a tady vpravo můžete vidět seválet a leně s mláďatama od jelence ušatýho. Jelence poznáte tak, že má velký uši a zadek má vlastně ten ocásek s černou špičkou. To jsou takový hlavní poznávací znaky.
No, takže Bear Lake bylo hodně kluský a nedalo se tam pořádně chodit, bylo hodně sněhu, tak jsme se rozhodli, že půjdeme tady na jinou, trošku menší procházku. Dělala jsem si srandu, že dokud neuvidím nějakýho losa nebo nějaký jiný zvíře, tak nejdeme domů. A hnedka u parkoviště byly koně. Takže tady jsme v Hollow Park. Holloway Park? What is it called? Hollow? Hollow Park. Fouká tady vítr, ale jinak horko. Že jo? Tady už je to trošku do kopce. A celou cestu tady byly stopy. Bude není vidět. Nějakýho jelena nebo něčeho takového. Tomu se říká neskok. Jsme našli jelení bobky. Všude jsou otisky, které vypadají poměrně čerstvě. Ale nikde nic, prostě mně přijde, i kdyby šel půl kilometru před náma. Tak právě jsme potkali pána, jediný 2 chlapy, co tady přišli. Jeden z nich nám říkal, že je tady sníh, takže nás tak trošku jako varoval, ale to se mi právě líbí na Američanech, že v tomhletom jsou mnohem ohleduplnější vůči ostatním lidem a když jako vidí, že jdete takhle někam, tak vám vždycky řeknou, hele, je tam sníh, nechoďte tam, nebo jako je tam voda, nebo já nevím, prostě cokoliv. Když to Češi většinou mlčej. No, ale zatím teda žádná viděna zvířete. Jediný co, tak tady krákají vrány, nebo co to je. Takže se obávám, že budu mít smůlu. No, trošku to klouže, je tu občas sníh takovýhle, ale jinak se to dá. Jsem ráda, že asi tu nejdeme dolů. Že teďka vlastně jdeme takový jako okruh malej. Takže se tudy ani nebudeme vracet, takže dobrý. Tady to vypadá, že to bude hodně klouzat. Já mám ještě jako relativně zimní boty, ale Matt si vzal obyč tenisky. Takže máš štěstí. Jdeme do kopce. A ne z kopce. No. Tady je jenom takováhle lávka. Vodička je taková redzava. To se hýbe. Výhoda amerických lesů je, že tady skoro nikoho nepotkáte. Pokud nejdete na ty hlavní stezky, které jsou jako nejvíc turistický, jako třeba to Bear Lake, kde když jsme teďka odjížděli v 10, tak už nebylo kde zaparkovat a lidi tam stáli fronty v autech. Tak když jdete na tyhle ty trasy, které nejsou až tak jako známý turisticky, tak vlastně skoro nepotkáte nohu. Jak říkám, za celou tu cestu a tu už jdeme aspoň 3/4 hodiny, jsme potkali 2 chlapy. No, prostě.
a Metovi to moc nejde. Tak. No, protože je tady takový sucho, skoro tady neprší, tak jsou tady dost častý požáry. A takhle to vypadá v oblastech, kde jsou ty požáry. It's moving. Já se tady jezdí na koních, protože tady je udělaná takováhle jako, nevím, konstrukce na to, aby se tam přivázaly ty koně. No, takhle vypadá schořelý kus lesa. No, tady ten les je celý schořelý. To, co tady vlastně vidíte, je všechno mrtvý. No ne všechno, jsou tam nově rostoucí nějaký aspen tree anglicky. Ale jinak je to tam prostě ty jehličnany jsou mrtvý. Schořelý. Jsem ráda, že jsme našli cestu, protože jsme se trošičku ztratili. Nebyla to sranda, ale našli jsme se a jdeme zpátky takovou oklikou tady nahoru do kopce. Šup. Máte si tady aplikoval ten SPF, takže nezapomeňte používat SPF, to sluníčko tady to pálí hodně, takže bacha na to. Zároveň bacha na to počasí, protože tady se opravdu mění hodně rychle, takže chvilku je vedro, pak fouká hrozně ledový vítr, kolikrát třeba i začne sněžit, takže buďte ready na všechno, nechoďte jenom v tričku, ačkoliv se to zdá, že může být hodně velký horko, tak v tom stínu zase takový horko není a jak říkám, tady může začít sněžit kdykoliv, takže bacha na to. Já to teď vypnu, protože budu funět. Je to makačka, ono se to nezdá. Ono se to nezdá, ale to převýšení je tady jako velký, už samo o sobě jste jako hodně vysoko. A pak být menší kopec. Stojí tak dvakrát víc námahy, co se týče kyslíku. Takže když jsme se sem přestěhovali, až jsme nějak na takovouhle menší túru třeba i, tak mě hrozně bolela hlava během toho výšlepu vždycky. Jsem neměla dostatek kyslíku, nebyla jsem zvyklá na tohletu výšku. Já už jsem se zvykla, takže jsem v pohodě, ale s tím dechem je to teda pořád docela peklo. No, ačkoliv to tady nevypadá, tak tohle je takové jako z kopce a do kopce. No, přišli někde o tam odsud. Museli jsme to vyšlápnout tam ze zdola, takže... A tady zase prochází jelenci, takový roztomilý, prostě úplně nádherný, já bych tam stála a koukala na ně prostě do konce života, ale bohužel jsme museli jít, takže jsme museli i trošku vyplašit. Tak a tady jsem natočila sojku Stellerovou, anglicky Steller's J, a ta nás tady pořád tak jako obklopovala, protože jsme svačili a neustále na nás tak jako koukala, jestli nezbydou drobky. Samozřejmě zbyly po nás drobky a dokonce jeden mi spadl na zem a jak za chvilku vidíte, tak ona si docupitala až dolů na zem, aby ty drobky vyzbírala. Na tojí kameře to není vidět, ale má prostě úplně nádhernou modrou barvu. Takže mi přišla zajímavá, proto jsem ji natočila.
No a tady jsem si všimla při cestě zpátky domů Wapityho, což je jelen Wapity, anglicky elk deer. Je to takový americký ekvivalent našeho jelena evropského, je trošičku větší, trošku víc vypadá jako los, ale je to jelen. Tak já doufám, že se vám to video líbilo. A určitě plánuju víc podobných cestovatelských videí. Doufám, že se i můj styl bude postupně zlepšovat, takže to třeba i uvidíte víc. A budu i třeba víc natáčet. Takhle já tím, že jsem ještě v tu dobu jako netušila, jestli budu natáčet nebo ne, tak jsem toho moc vlastně nenatočila. Mám toho v plánu víc. Jedeme zítra. Jedeme s Mattovou rodinou do hor, do horského městečka Breckenridge a tam určitě plánuji natáčet spoustu věcí, takže se nebojte. Chtěla bych, aby to tady bylo takový jako částečně cestovatelský, částečně o tom životě tady, tak snad vás to bude bavit, nebudete se nudit a namotivuje vás to třeba k nějaký návštěvě národních parků v Americe. A pokud cestovat nemůžete z jakéhokoliv důvodu, tak doufám, že že vlastně to zprostředkovaně vlastně předám dál a že budete schopní cestovat aspoň takhle ze svého pohodlí, z gauče nebo z křesla a užijete si prostě ty nádhery, ty přírody tady, alespoň takhle zprostředkovaně. Tak se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa.